Já bych chtěl přivítat všechny účastníky na stánku společnosti Caparol a rovněž tady tu skupinu krásných dětí, kteří se pouští do toho nelehkého úkolu namalovat slony volným stylem. A v podstatě tímhle momentem můžeme vyhlásit soutěž zahájenou. Nespěchejte, vůbec nejde o čas, jde o to, abyste namalovali tak, jak vidíte slona, tak, jak vás to zajímá a baví. Pusťte se do toho. A květinka měla. Takže tahle technika. Já jsem se i pana Václava ptala, jestli je ona hlavně. A poté, až domalují, se rozhodnou, kterou tu stranu do soutěže přihlásit. Samozřejmě můžete a nemusíte. Poté, jak si velice... Všechna díla jsou velmi pěkná a v téhle chvíli potřebujeme ještě 2 až 3 minuty čistého času, abychom popřemýšleli a zkusili každý z nás vyhodnotit ten svůj tip. Všechna ta dílka, která tady jsou nápaditá, jsou odrazem té radosti, které děti mají a každý dítě má v sobě. A předejte prosím vítězného slona, to znamená toho většího slona, dětem, kteří namalovali vítězného slona, který se jmenuje Zdeňka a jsou z mateřské školky z Křídlovické. To je dárek od pana Ivana Švába, šéfa prodeje a marketingu společnosti Český Caparol. Já musím říct, že tyto děti, které se umístí, nebo tyto školky, které se umístí na 2. až 5. místě, dostanou od společnosti Český Caparol dárek v podobě vymalování jedné třídy barvami od firmy Český Caparol a také zapůjčením malíře vybarvení této jedné třídy. Dobrý den, dámy a pánové, tady na expozici naší společnosti v Brně, kde vás srdečně vítám a k té záležitosti tiskové konference a informace o soutěži Barevný dům jsem si přizval na pomoc ještě pana kolegu Zivráka, který u nás má na starosti segment Do It Yourself, takže barvy Alpina. Myslím, že je hlavním přínosem do Barevného domu a vůbec do řešení barevných interiérů v České republice je zejména naše značka Alpina Revolution, které se budeme následující prezentaci věnovat. My jsme v rámci TAV, taková mladší sestra, který nám 116 let, je nám pouze 80. Lehce se roztahuje. Křížovým tahem se lehce roztahuje, neroztírá se. Samozřejmě je třeba dbát na přípravu podkladu. Když si šahnete, tak je to jemnější než tuk. Uh-huh.